Florbal. Tak sport nemůžu říct asi, že pro mě znamená úplně všechno. Na to si myslím, že už jsem dostatečně stará, abych to měla srovnaný. Ale určitě na předních pozicích a vlastně by se dalo říct, že sportem žiju. Momentálně teda. No tak ke sportu jsem se shodou okolností dostala hlavně v téhle tělocvičně, kde jsem teda chodila na základní školu a tady jsem chodila na kroužek florbalu. Takže tady se odstartovala moje kariéra a potom jsem přestoupila do Bohemky. No tak já hodiny tělocviku jsem měla hrozně ráda, v podstatě to byl můj nejoblíbenější předmět. Vždycky jsem se těšila teda, kromě toho, když jsme běhali nějaký jako dlouhodobý běhy, to mě nebavilo, ale jinak, když jsme hráli nějaký hry nebo i sprinty, tak to mě bavilo vždycky. No. Tak můj největší úspěch je určitě bronz z mistrovství světa žen. Pak mám teda doma velkou sbírku stříbrných medailí z extraligy, ale na tu zlatou pořád čekám. Tak snad letos. Tak já jako malá jsem hodně sledovala hokej, v podstatě proto asi ten florbal. A mým velkým vzorem vlastně i pořád, i když teďka už ho teda vůbec nesleduju, byl Jirka Hudler. Proto vlastně nosím i 24. No, myslím si, že dnešní děti jako tolik pohybu nemají. Jako třeba na hodinách tělesné výchovy je to vidět, že jsou děti, které v podstatě vůbec nesportují. I třeba když s nima někdo jde na výlet, tak potom je vidět, že po půl hodině už se ptají, kdy tam budem, že bolej nožičky a tak dále. Takže oni se určitě skoro vůbec nepohybují. No, děti na škole to vědí. Řekla bych, že víc vědí, že jsem vrcholový sportovec, než že učím. Takže většinou, když někam chodím suplovat, tak jsou nadšený, že přišel nějaký sportovec a pomalu nevědí, že jsem učitelka. Předzápasový rituál žádný nemám, akorát asi by se dalo říct, že vždycky na zápas nosím čelenku, takže mám takovýhle rituál. Já tu nebudu věčně, potřebuji svého nástupce.